Rok 1863. Právě na něj připadlo tisící výročí příchodu bratrů Cyrila a Metoděje na území Velkomoravské říše. Oba byzantští kněží pocházející ze Soluně na severu dnešního Řecka měli na Moravě rozšiřovat a upevňovat křesťanství. Právě v onom roce 1863 se z rozhodnutí papeže Pia IX. Oslavy poprvé konaly 5. července. Je to paradoxní, protože v tento den Cyril s Metodějem dozajista nepřišli. Podle dobových kronik dorazili někdy v průběhu jara roku 1863, nejpravděpodobněji 24. května. Červencové datum oslav se však z církevního i praktického pohledu zdálo být vhodnější. Připadalo na léto, lépe zapadalo do kalendáře církevních svátků a o den předcházelo výročí upálení v té době stále oblíbenějšího mistra Jana Husa. A tak se stalo, že dnes, po dalších 150 letech, je nejčastější informací, která o Cyrilovi s Metodějem uvízla v povědomí veřejnosti, právě ono nesprávné datum jejich příchodu. A to je škoda, protože oba bratři byli naprosto mimořádné osobnosti a jejich osudy napsali strhující příběh. Ten příběh musíme vyprávět od roku 1813. Tehdy se do urozené rodiny správce a vojenského velitele v Soluni jménem Lev a jeho ženy Marie narodil nejstarší syn Michael, který později v klášteře přijme kněžské jméno Metoděj. O 14 let později se pak oběma manželům narodí 7. a nejmladší dítě, syn Konstantin. Mládí obou těchto bratrů bylo velmi rozdílné a nic nenaznačovalo, že by později měli vytvořit nerozlučnou dvojici. Nejstarší Michal se po studiích v Soluni a Cařihradu, dnešním Istanbulu, stal po otcově vzoru už ve 22 letech místodržitelem ve Strymonském kraji, kde tehdy žilo mnoho Slovanů. Tady působil 10 let. Postupně však vzrůstalo jeho celkové znechucení. Politikou byzantské říše vůči Slovanům, které to přirozeně táhlo spíš k jejich spřízněným národům, především k bulharskému království, ale i korupcí a všudy přítomnými intrikami, kterými byla tehdejší společnost prolezlá. Proto službu opustil a odešel do kláštera na úpatí hory Olymp v Malé Asii. Tady byl vysvěcen na mnicha a přijal jméno Metoděj. Je postříháván boží služebník Metoděj ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Nejmladší Konstantin jevil už od malička známky geniality. Jeho otec, který se znal s lidmi z nejvyšších kruhů v hlavním městě Cařihradu, mu dopomohl ke vzdělávání přímo na císařském dvoře. Tam se mladý Konstantin stal chráněncem kancléře Teokista. Učili ho největší intelektuálové té doby a zdálo se, že je mu předurčena skvělá kariéra ve státní službě. On to však odmítl. Jeho postoj byl stejný, k jakému došel přibližně ve stejné době i jeho starší bratr. Nechuť k praktické politice a místo toho touha dál se vzdělávat a žít podle božích přikázání. Konstantin tedy působil jako knihovník a archivář v nejvýznamnějším cařihradském chrámu boží moudrosti Hagia Sophia a později zastával neméně významné postavení profesora filozofie na dvorní vysoké škole. Nic z toho ho však neuspokojovalo, jednou dokonce z hlavního města utekl a půl roku se skrýval v klášteře, než se ho kancléřovým lidem povedlo vypátrat. V 28 letech získal konečně povolení k opuštění hlavního města a zamířil do kláštera v Malé Asii za svým nejstarším bratrem. Tam se po dlouhých 20 letech znovu setkali. Brácho, ty jsi už velký. Pojď, posaď se. Jak je to dlouho? Hodně. V ústraní kláštera žili bratři 5 let, pak byl Konstantin znovu povolán do služby. Měl jít do Chazarské říše, rozkládající se na pobřeží Černého, Azovského a Kaspického moře a prosazovat a obhajovat tam křesťanství proti arabským a židovským vlivům. Metoděj ho doprovázel. Cestou na Krymu, poblíž dnešního Sevastopolu, se Konstantin rozhodl hledat hrob svatého Klimenta, v pořadí 4. papeže, který měl kolem roku 100 právě tady zahynout mučednickou smrtí. Zdá se to neuvěřitelné, ale po usilovném hledání bratři hrob skutečně nalezli. Tento nález se může z dnešního pohledu jevit jako pouhá drobná epizoda, ale opak je pravdou. Nalezení svědcových ostatků udělalo z Konstantina a Metoděje v celém křesťanském světě celebrity,
otevíralo jim dveře na ta nejvyšší místa, včetně papežského paláce, a opakovaně je ochránilo před úklady a intrikami spojenými s jejich dalším a, jak se brzy ukáže, životním posláním na Velké Moravě. Takže jsme na Moravě krátce po roce 860. Vládne zde kníže Rostislav, který se marně snaží skoncovat s uctíváním pohanských bůžků a svou zemi pokřesťanštit. Není to jen náboženský, ale i politický problém. Především ve jménu šíření křesťanské víry je totiž možné rozšiřovat svůj vliv a získávat další území. Jenomže k tomu je napřed zapotřebí prosadit naplno křesťanství doma. A to se nedaří. Bohoslužby se slouží výhradně v latině, prostí lidé nerozumí ani slovo, nechápou, o co se vlastně jedná, a stále se vracejí k pohanským symbolům, které jsou pro ně mnohem srozumitelnější. Rostislav proto píše papeži do Říma prosbu o vyslání biskupa, který by lidem vysvětloval víru v jazyce, kterému budou schopni porozumět. Ale narazí. Znamenalo by to totiž oslabení vlivu franských kněží, kteří mají na Moravě fakticky církevní monopol a přes něj zajišťují její závislost na Franské říši a jejím králi Ludvíkovi II., řečeném Němec. A tak se Rostislav obrátí se stejnou žádostí k císaři do Cařihradu. Ten ho vyslyší a pro tuto misi vybere opět oba bratry. Zejména Konstantin si okamžitě uvědomí, že právě jazyk je klíčem ke všemu. Využije tedy svých bohatých jazykových znalostí a vytvoří pro Slovany první písmo, hlaholici. Je to fenomenální počin. Písmo je totiž tak jednoduché, jak je to jen možné. Každá hláska má svůj pevně stanovený znak. Oba bratři přijdou na Velehrad, kde Rostislav sídlí, v roce 862 a během 3 let dosáhnou takřka zázračných úspěchů. Učí nové písmo, přeloží do slovanského jazyka bohoslužebné texty i celý nový zákon a lidé je zcela respektují. Mimo jiné i díky na tu dobu nezvykle laskavému přístupu. Naopak úplné fiasko zažívají frančtí kněží, kteří jsou najednou na vedlejší koleji, což se nelíbí ani jim, ani jejich biskupům v Řezně či Salzburku a samozřejmě ani jejich králi Ludvíkovi. A tak, když po 3 letech odcházejí Konstantin s Metodějem z Moravy, aby doprovodili své první slovanské žáky do Cařihradu k vysvěcení, musí nejdříve v Benátkách a pak i v Římě před papežem své slovanské bohoslužby obhajovat a bránit se nařčení z kacířství. Hlavně díky Konstantinově skvělé rétorice a ostatkům svatého Klimenta, které sebou přinesou, se jim však povede obstát. Přesto jejich pobyt v Římě skončí nešťastně. Konstantinovi se zde zhorší onemocnění tuberkulózou, kterým už delší dobu trpí, a 14. února roku 869 ve věku 42 let umírá. Krátce před smrtí ještě vstoupí do mnišského řádu, přijme jméno Cyril a také požádá svého bratra, aby dokončil práci, kterou na Moravě společně započali. Na Moravě se mezi tím dějí věci. Začala válka s Franky, plná zrady a překvapivých zvratů. Kníže Rostislav při ní byl zajat, oslepen a na dosmrti uvězněn v klášteře svatého Jimrama v Řezně. Jeho nástupce Svatofulk však nakonec nepřítele opakovaně porazí a začne rozšiřovat své území i vliv. Přibližně ve stejné době padne Metoděj, v té době už papežem čerstvě vysvěcený biskup pro první slovanskou diecézi s centrem ve Srému poblíž dnešního Bělehradu, při návratu na Moravu do franského zajetí. Bavorští biskupové po něm požadují, aby se vzdal svého nového úřadu. On to však odmítne a tak ho 2,5 roku vězní v klášteře v Elvangenu pod mříží v otevřené jámě. Teprve potom se o jeho osudu dozví papež, nechá ho osvobodit a jeho věznitele potrestá. Metoděj se tak konečně vrací na Moravu, kde bude s přestávkami působit až do konce života. Dokáže velké věci, upevní slovanskou bohoslužbu, ale hlavně společně se svými žáky přeloží do slovanského jazyka i starý zákon, což považuje za završení svého poslání. K tomu všemu kníže Svatopluk využívá jeho církevního působení ke stále dalším územním výbojům pod záminkou šíření křesťanství. Co, biskupe? Požehnáš mi ho? Žehnám životu, ne smrti. Metoděj umírá na Velehradě 6. dubna 885. Je mu 72 let a může ho těšit, že dokázal to, co si společně s bratrem předsevzali. Přinesli Moravanům víru, vzdělání a z velké části i novou identitu. A co je možná ještě víc,
Ani jeden z nich neuhýbal před překážkami, které se jim stavěly do cesty, nezalekl se zášti, která na ně útočila, a nespronevěřil se svému přesvědčení.